Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Minecraft je počítačová hra, ve které se staví z kostek. V tomto virtuálním prostředí si nyní můžete projít i Klatovské náměstí. Celý projekt vymysleli na Střední škole zemědělské a potravinářské v Klatovech. Centrum města bylo vystavěno během distanční výuky. Klatovské náměstí Minecraftu vytvořili žáci oboru informatika a ekonomika v podnikání druhého ročníku. Tento projekt vlastně dlouhodobě již připravujeme, jakož historii jsme natáčeli video o naší škole ve virtuálním prostředí a celou školu už máme vlastně online prostředí, takže jsme se rozhodli jít v Klatovech dál, ale to jsme teda zvolili náměstí Klatovské. Žáci byli rozděleni do třech týmů, kde jeden z nich byl stavbyvedoucí a komunikoval vlastně se mnou jako s vyučujícím. Počítačová stavba vznikla v reálném rozměru. Měření náměstí tady probíhalo v katastrální mapě, tam je vlastně možnost měření online, takže žáci naměřili. No a pak pro něj nejhezčí práce byla to, že jsme na to Klatovské náměstí šli a vlastně všechny budovy museli nafotit. Dalším bodem je vlastně překreslení do Excelu nebo nějakého tabulkového kalkulátoru, aby vlastně si dokázali představit, jak takové náměstí vypadá v tom čtverečkované podobě. A poslední fáze pro tu veřejnost asi ta nejhezčí je stavba v programu Minecraft Education Edition, kterou vlastně vidíte i v následujícím videu. Není to jenom pohled zvenčí, ale jsou tam vlastně i interiéry, například kostela, černé věže, jsou tam dokonce katakomby, obchod Baťa, některé restaurace. Tady vlastně máme živou ukázku přímo v programu Minecraft Education Edition, kde vlastně vidíme ta zóna, že jsme v noci a když se koukneme tedy, tak vidíme, jak vlastně ten paňáček Minecraft jde po tom náměstí, můžeme tam lítat, můžeme procházet jednotlivé budovy, ale co bylo na tom vlastně nejstěžnější, byla vlastně týmová spolupráce, kterou jsem vlastně chtěl právě podpořit žáky, takže jsme využívali vlastně virtuální VPN síť, kdy žáci se připojovali do toho školního prostředí, aby mohli všichni najednou dělat, takže celá třída prakticky dělala najednou v tom prostředí, nebylo to, že by každý žák individuálně doma něco kutil, ale vlastně se vždycky při online výuce sem připojili a to Klatovské náměstí budovali. Celé to náměstí je vlastně v poměru, že jedna krychle je o rozměrech, bereme metr krychlový, takže všechno se přepočítává vlastně na tyto parametry. Jo, nebo některé průčelí mají být kulaté, tak jsou takové, samozřejmě díky tomu, že to je kostičkový svět, Minecraft je kostičkový svět, tak samozřejmě ty štíty nemohou být kulaté. Jo, tímto způsobem třeba právě se dá se létat a můžete vlastně stavět. Jo, vidíte, že tu máme kasárny i průchod mezi jednotlivými budovami, který v Klatovech samozřejmě všichni znáte. Jo, takže tímto způsobem se vlastně v tom Minecraft světě dá procházet a myslím si, že jsme schopni zveřejnit pro veřejnost i zpřístupnit celý ten svět, aby se ty lidi mohli procházet nejenom v rámci videa, ale i živě, kdo bude mít Minecraft doma, takže jim dáme k dispozici ten náš svět, aby si ho mohli sami projít ty Klatovy a prolétnout. Virtuální Klatovy se budou i nadále rozrůstat. No, chtěli bychom dojít někdy až do naší školy, protože školu už teda máme, takže ještě cesta z náměstí do školy je možná, aby jsme propojili vlastně už ty dva hotové světy. A dokonce u té naší školy už máme budovu, která teprve se chystá stavět, postavenou v online prostředí, takže pak můžeme porovnat jednou s reálem. Celé video je k dispozici každému divákovi. Video je na YouTube pod heslem Klatovské náměstí v Minecraftu. Případně ji budou moct vidět na dně otevřených dveří 15. ledna 2021 na našich stránkách školy. Chcete vidět více? To bude! Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.